vzadu další koně. Ano, jde do prdele. Noro. Sluně. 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 Má novou ohlásku. Sluně je starokladrubský bělouš. Nora je nevím. A jeden kuň tam stojí je český tepokrevník a druhý je slovenský tepokrevník. Vidíte je. Bozí! A jako mě úplně ruce mrznou, to je hmyz. Snad se bozí už je berou. Takže tak a tam potom další zvířata a další. Tu vidíte další zvířata. Tu už nevidíte žádná zvířata. Jsou v koně.